Společnost Biovita vyrábí veterinární léčiva a přípravky. Firma je založena už od roku 1918. Export přípravku je vlastně do celého světa. Pro přepravu do 3,5 tuny vlastně využíváme dvě vozidla. Je to s vyšší výškou a druhé vozidlo vlastně u společnosti Paragon, které má vlastně rozšířenou kabinu pro možnost spaní a vlastně tudíž i nižší výšku, kde nemusí být agregát umístěn nad spací kabinou a je zakomponován do karoserie vozidla. Díky aerodynamickému tvaru vozidla máme vlastně díky tomu nižší spotřebu než na klasickém skříněném vozidle, které tady využíváme také. Díky nízké nákladové výšce a pravoúhlým stěnám je nám vlastně umožněno využít maximální objem celé plochy vozidla. Díky rozšířené kabině, kde je vlastně umožněno jakoby přespat, má řidič lepší komfort. Vozidlo díky nízké nákladové ploše je stabilnější. Vozidlo využíváme jak pro tuzemskou dopravu, co jsou krátší trasy, tak i pro zahraniční, jakože třeba Itálie, Maďarsko, Francie, Rakousko. Díky přepážce využíváme vlastně na dva teplotní režimy. Vepředu je část vlastně 2 až 8 stupňů, v zadní části je 8 až 15. Zde vidíte nezávislé topení, které nám vlastně umožňuje regulovat teplotu do plusových hodnot a díky posuné přepážce si můžeme regulovat podle počtu palet a nákladů, v kterým teplotním režimu se to bude vozit. Zde má vlastně řidič možnost volit si na agregátu vlastně teplotní režim. Je to vybavený vlastně i nezávislým topením, které vlastně jak vede dozadu na teplý režim na to převoz, tak vlastně pro řidiče. Díky vlastně zásuvce, která je spojená s agregátem, je nám umožněno vlastně zapojit si agregát do elektrické sítě, tudíž vlastně šetřit i motor, a což je pro nás velice přínosný a bonusový bod.